Ne, tak popravdě řečeno, vůbec jsem nespal. Dokonce ani není ráno, jsou zhruba 3 hodiny a já se v tuhle tu chvíli chystám udělat možná jednu z dalších blbostí, kterou v životě udělám. Protože odpověď na vaši otázku je ano. Ano, chystám se opět natáčet daily vlogy. Nebo alespoň něco takovýho. Všechno vám vysvětlím. Na jaře tohletoho roku, konkrétně v březnu a pár následujících měsíců, jsem natáčel něco, čemu se dalo říkat možná daily vlogy. Já jsem to nazýval tak jako podivně 24 story. No zkrátka, natočil jsem přesně 37 videí, který jsem označil nálepkou daily vlogy. Na závěr snad jenom, sorry, že teďkon těch videí nevychází tolik, ale mám toho v životě teď strašně moc. Všechno se to dozvíte, ale všechno má taky svůj čas. Do té doby se mějte a čau. No a přesně takhle, 23.6. skončila poslední 37. epizoda. No a tímhletím videem bych chtěl právě na tuhletu epizodu navázat. Takže technicky vzato, vítejte u 38. epizody. No a od té doby, co jsem vydal svůj poslední vlog, se toho u mě na kanále stalo strašně moc. Tak pojďme si to v rychlosti shrnout. Odstěhoval jsem se ze starého bytu, projel jsem se s profi roadracingovým závodníkem na motorce, došlo ke kompletnímu rebrandingu mýho kanálu, nastěhoval jsem se do nového bytu, utíkal jsem z kopce za sýrem, vydal jsem svoje vlogy z Černobylu, splnil jsem 4 fyzické výzvy od Huawei, udělal jsem si holubičku na Vítkově, nebo alespoň měla to být holubička, pokřtili jsme tuhletu záležitost a na obličeji se mi udělal taky tenhle nechutnej beďar. Jo. Ve 24 letech. Pořád puberťák. Důvodem, proč jsem se rozhodl udělat tenhle ten krok, je ten, že na tohleto období, kdy jsem začal dělat daily vlogy, tedy březen tohoto roku, vzpomínám strašně rád, protože tehdy jsem toho zažil strašně moc. Díky tomu, že jsem se neustále věnoval tvorbě, tak jsem neřešil nějaký pseudoproblémy. Jo, tady v hlavě jsem asi trošku blázen a občas potřebuju nějaký tyhle ty terapie. No a za třetí, měl jsem nějaký motor, který mě hnal k tomu vydávat videa daleko víc častějc, než normálně vydávám. Takže dnešním dnem budu strašně rád, když začnu vydávat opět videa každý den. Teda krom případů, kdy by se stalo například něco naprosto strašného, jako že bych třeba umřel, jo, to dokáže zkazit den, neměl vám co říct nebo co vám ukázat, jo, i to se může stát, poučil jsem se od jara a nechci, aby to narušovalo nějaký můj osobní život, takže když nebudu stíhat video, tak hold prostě nebude video, no a nebo taky další věc, nebude video, když prostě budu línej, jo, to je u mě taky občas problém. Každopádně k nějaký velký extra změně obsahu mých videí rozhodně nedojde, protože ať jsem vydával videa každý den, nebo třeba jednou, maximálně dvakrát do týdne, dělal jsem se s váma o to, co zažívám, co mě momentálně zajímá, nebo co mě třeba momentálně baví. A takhle chci, aby to zůstalo i do budoucna. Jen s tím rozdílem, že se vám budu připomínat daleko víc častějc. Můžete se těšit opět na nějaký vlogy z mýho cestování, z různých akcí, Q&A videa, vaření, názorový videa, tematický videa. Vůbec nevím, co všechno život mi nabídne, ale jedno vím určitě. Chci, aby můj život byla pořádná show. Proto, pokud se do zítra nestane nic strašného, můžete se těšit na další video. Do té doby se mějte, smějte a čau.